já jsem Monča a vítám vás u tohle toho týdenního vlogu. My dneska máme s přítelem dovolenou a zítra je státní svátek. Dneska jsme se rozhodli, že si vyrazíme na snídani, takže jdeme do Antonínova pekařství a zítra vyrážíme do Českého Krumlova, tak vás vezmu sebou. Do Antonínova pekařství chodíme na snídani moc rádi, protože tady mají široký výběr pečiva od chlebů přes sladké a slané pečivo a v Praze mají několik poboček. K snídani jsem si dala mřížkový koláč s tvarohem a meruňkou spolu s kapučínem a přítel si dal také kapučíno a chleba s vajíčkovou pomazánkou a skořicový šnek. Mřížkový koláč už jsem měla po několikáté a moc mi chutnal a můžu doporučit. Přítel se zmínil, že jeho vajíčková pomazánka na chlebu byla málo slaná a šnek byl tak trochu suchý, ale i tak hodnotíme kladně a znovu podnik navštívíme. A protože dneska venku tak krásně, tak jsme si s přítelem udělali malou procházku přes Havlíčkovy sady a Grébovku. Další procházkou jsme se dostali na Václavské náměstí, kde jsem se koukla po obchodech, ale bohužel jsem opět nic nekoupila. Mám pocit, že teď je v obchodech moda, která mi vůbec nesedí, tak nevím, jak jste na tom vy. Potom jsme si zašli na oběd do Pazaselejce na náměstí Republiky, o kterém jsem se zmiňovala ve svém minulém vlogu číslo 3, tak vám na něj dám výjížděcí okno do rohu. K obědu jsem si dala tuňákový salát, ve kterém bylo vajíčko, cizená řepa, cibule a byl moc dobrý. My jsme teďka dorazili z města domů a já se teďka chystám natáčet další video na téma moje péče o suchou a citlivou pleť, kterou mám já. Tohle video, které se chystám natáčet, tak vyjde dřív než tenhle vlog, protože se bojím, že tenhle vlog nestihnu sestříhat tak, aby vyšel ve středu. A já vám odkaz na moji péči o suchou a citlivou pleť dám do popisku videa. Tak už máme večer a já se chystám vařit večeři. Budeme mít pečené brambory s kuřecím prsem. Brambory si nakrájím na měsíčky, přidám k ním ještě červenou cibuli, protože jsem koukala, že máme doma, taky nakrájím na proužky a přidám ji k těm bramborům. Pak to dám všechno na plech a zakápnu to olivovým olejem a zasypu nějakým kořením. Brambory peču obvykle 30 minut na 180 stupňů, občas, když je chci mít křupavější, tak i 40 minut. No a pak k tomu ještě na pánvi udělám kuřecí prso a to je naše dnešní rychlá večeře. Tak dneska už máme pátek a je svátek. Naštěstí je to ten svátek, kdy je všechno otevřené, takže jsme se teďka stavili cestou do Českého Krumlova v Mekáči na snídani a pak zase budeme pokračovat dál. My jsme teďka dorazili do Českého Krumlova a check-in máme v hotelu až ve 2 hodiny. Takže si jdem teďka ještě někam sednout do města a pak, až se ubytujem, tak vám ukážu pokoj. Tak už jsme ubytovaní na pokoji, máme hotel přímo v historickém centru. Měli jsme rezervaci na parkování auta tady před hotelem, ale nakonec jsme se dočetli na internetu, že to je docela komplikované s povolením a s pokutama, takže jsme auto nechali na kraji města a dali jsme si takovou procházku 20 minut od auta. No a teď vám ukážu náš pokoj. Tak teď se nacházíme v předsíni pokoje a hned vedle je skřínka na oblečení. Pak postel, takové standardní vybavení pokoje, stoleček s dalším zrcadlem. A pak tady máme jedno okno s výhledem na řeku a druhé okno s výhledem na řeku. Ty okna jsou takhle na schodu, ale můžeme se podívat ven.
Takhle pod oknem jezdí po Vltavě vodáci. A kromě výhledu na řeku máme i krásný výhled na zámek Český Krumlov, kam se budeme odpoledne projít. No a tady máme ještě koupelnu, po pravé straně je vana, záchod, tady máme další okno s výhledem na řeku. Tady máme ještě umyvadlo a my už za chvíli vyrážíme do města. Odpoledne jsme si došli na kafíčko a na dortík do Authentic Cafe, což je restaurace a kavárna na krásném náměstí s fontánou. V Authentic Cafe nám moc chutnalo a rozhodně ho doporučujeme navštívit, pokud sem pojedete. Do Českého Krumlova jsem jezdívala jako dítě a ráda jsem se sem vrátila zazpomínat. Překvapilo mě množství turistů, které jsem čekala mnohem větší, ale nakonec jich bylo nejvíc u zámku a v historickém centru už méně. Koukala jsem, že v okolí je hodně půjčoven lodí, takže pokud nemáte chuť na památky, tak si můžete si třeba kousek Vltavy. Prošli jsme teďka zámkem a míříme do zámeckých zahrad s otočným hledištěm. Otočnému hledišti jsme se bohužel nedostali, přístup byl zaterasený z důvodu probíhajícího představení, tak snad někdy příště. Do Authentic Cafe jsme se vrátili i na večeři, bohužel jsem vám nestihla udělat žádné záběry, protože jsme byli z celého dne tak unavení a hladoví, že jsme ji hned snědli, ale byla moc dobrá. Já jsem měla salát s filety z pstruha a přítel měl špagety. Před chvílí jsme dorazili na pokoj a měli jsme hrozně hezký den, vyšlo nám počasí, bylo trošku pod mrakem a okolo 26 stupňů mám pocit, takže se dalo úplně v pohodě chodit po zámku a tak. Zítra máme v plánu cestou zpátky do Prahy ještě se zastavit v Českých Budějovicích. Odhlásili z hotelu a přítel vybral takovou dobrodružnou cestu, tak jsme se trošku zapotili a teď už vyrážíme do Českých Budějovic. V Českých Budějovicích jsme se podívali na náměstí a potom i na Černou věž. Upozorňuji, kdybyste tam někdy šli, jsou tam hodně strmé schody. A potom jsme už zamířili domů, protože z důvodu svátku bylo hodně podniků zavřených a v městě bylo tak trochu mrtvo. Dnešní večeři budu dělat těstoviny z Lidlu s omáčkou panzány. Těstoviny jsou nesušené, vaječné a stačí povařit 4 minuty. Až je povařím, tak do nich dám ještě omáčku a povařím je spolu s tou omáčkou, aby těstoviny nasákly chuť omáčky a potom servíruji s čerstvou bazalkou a parmezánem. Dneska už máme pondělí odpoledne, já mám po práci a včera byla logicky neděle, my jsme s přítelem odpočívali, protože jsme byli hodně unavení po našem výletu a já jsem stříhala video a měla jsem čas popřemýšlet, jestli mi vyhovuje vydávat video každý týden, protože mám teďka vlastně za sebou první měsíc s YouTubem a abych hlavně na to měla i čas. No a teďka vyrážím za přítelem do Islandu, máme tam sraz, jedeme tam na nákup.
už jsme zpátky z Islandu a já vám teďka udělám takový menší haul, co jsme nakoupili. Takže nejdřív tady mám tuhle Indii, jedna je chicken korma s krémovou kokosovou omáčkou a druhá Indie je tikka masala. Vždycky se to dáváme třeba jenom se zeleninou. Pak tady mám dva pytle zeleniny, jedno je jenom brokolice a druhé je mix brokolice s mrkví a květákem. Jsou moc dobrý, dělám si je občas takhle krýžovým nudlím nebo jenom tak k masu, je to taková rychlovka. Nikdy nesmí u nás doma chybět tyhle ty dvě zeleniny, aspoň ta brokolice musí být doma. Další tady mám mražené višně, normálně si kupuju kilo mražených malin, protože mi moc chutnej třeba na lívance, když je rozmrazím. Teď jsem chtěla vyzkoušet višně, tak jsem zvědavá, jak budou chutnat. Další tady mám ještě dva mixy lázeňský zeleniny, protože byly jenom za 20 a to je docela dobrá cena, takže ta se taky nikdy u nás doma nestratí. Pak tady mám královské krevety. Ty jsou taky hrozně super třeba k rýžovým nudlím, právě takhle s brokolicí a nějakou chili omáčkou. Můžu doporučit, tak je mi moc chutnej. Pak mám tady ještě zmrzlinu, kterou jsem tam našla v chladícím boxu, je to příchuť karamel. Značku Häagen-Dazs mám strašně moc ráda a když jsem viděla, že dělají i nějakou takovouhle speciální edici, která má jenom 150 kalorií, tak jsem si řekla, že to musím vyzkoušet. Takže jsem zvědavá, jak budou chutnat. A to už je pro tenhle týdenní vlog všechno, já se s váma rozloučím a ještě než to udělám, tak vás poprosím, abyste mi dali like pod tohle video, pokud se vám líbilo a pokud nechcete zmeškat moje další videa, tak i odběr tohohle kanálu. Já se na vás budu těšit příště u dalšího videa a mějte se hezky. Ahoj!